Bendo, děru! Bravo, Bendo! Dobrá, dobrá, bravo! Máš, Jirko, máš. Dobrá, běž back, back, běž ruko! Bravo, Lego! Samčo, vemte si balona, hrejte sami. Hlavu nahoru, hrejme. A teď tam, Oťo, zadat back! Pojď, Jirko. A sami taj, na bránu, pojď. Pojď ještě, pojď. Pojď. Máte roh. Poslední západ. Tak to, pojď. Pojď, Samčo, pojď. Děkuji, zůstává. Pojď sam. Pojď sam. Osztában! Várva az első passz, itt jön, ide fog jönni a 8-as osztbendő. És már mehet is, az a tiéd, úgy van. Vedlem, Matis. Bravo! Hoši, pojďme to zvednout! Pojď, rád! Takový blbej gól, už se to... To bude dlouhých 20 minut. Jdu, dole, povenit le! Pojď, měl távod, le! Jdu, beď von! A beď von! Dobrý, dobrý, Hoši, pojďte, jdeme. Posuň se, Dani, na hráče. Pojď jak vyjede, tak jdeš do něho. A pojď, pojďte na něho. A pojď, daj. A pojď. Sip, sip. Dolem. Bravo, dolem. Dani, vemte si balon, hejte dál. Talán igazad lett, tényleg rúgtál. Ennyi, de gyere át! Úgy, nem lelkeztünk túl. Dobse, Dani! Pogy és te! Na, hogy szorítom kifele! Na. Pogy, vívorně, vívorně! Pogy, pogy, zamakej! Super! Super! Támad vissza! Pogy, Dani, pogy, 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 Mati, Mati, Mati! Dobře, Mati! Dani, pogy, pomož mu! Bravo, Báli! Bravo, Zelen! Bravo, Ego! Přidej, pojďte, Hoši. Jirka, Smek, ještě Dani, zůstaňte. Davčo, ber balon, hejte. Dani, pojď ještě. Pojď, pojď. Tovább! A běž! Nehagyod! Bravo! Bendo! Bravo! Bravo, Bendo! Bravo, Ágó! Jót akartál! Visszamenném már, mi van, nem fel? Figyel, Dani, te új jedno hráče! Bravo, Zala! Stvá helyedre! Posuň, Mati, posuň, Mati. Tak, Dani. Bravo! Jsi sám, sám, sám. A druhá strana, podívej. Bravo, Bálint! Super! Gyere, Bendő! Zalán, jobb! Zalán, jobb védő! Patrik, bal védő! Samčo, nekoukej a hrej! Dani, dovol si! Figyo, před bránu! Dobře, to je ono! Ještě! Ano, dorej to! Samčo, pojď! Dobrá myšlenka, hraj ještě. Pojď, co se stalo?
Mati, pojď, zkuš ho. Pojď ještě, Mati. Pojď, Mati. Bravo, Jago! Dobře, Mati. Dani, ještě to odpracujem, jo? Ještě 10 minut. Dani, ještě chvíličku vidím. Mati, podívej se, tady ho stále. Hele, okuze, on je lopě, až on, Agu, dám na to na šrátu. Agu, pojď, okuze. Pojď, pojď, Mirko. Máši. Bravo, Banko. Agu, ő, obo. Ne, možda mi ga kopuštamo lopdu. Otvaramo i neki postoje. Ako rontokra. Ne me djeba, bravo, Banko, tuđba. Ne me djeba, sepa, ne visu ga, popot. Mirko, pođeš, pođeš ti na hodinu. Mati, chytni si klidně. Méně, pojď mět, má méně, má odpoň, má méně. Takže pojď ještě to odmak. Pojď před bránu, přijde ti to tam. Podívej. A dovol si klidně. Tak, Smejku, posuň se tam. Zůstaňte tam na nich. Mati, pojď ven kousek. Báli, to ty, stoj nechy, báli, stoj nechy. Fidio, pojď do něho! Dani, do těla, do těla! Sprint, Dora, sprint, mož! Do těla, dej si dom klidně. Dobře. Zůstaň si tady pro balon. Smejku, běž na balon. Mati, myslí na to, že máš aj druhou stranu. Samčo, dej si klidně. Vyjeď si a dej si. Sami, vyjeď si a dej si s golmanem. Máte se, pojď Dani, otevři mu prostor. Mati, a i druhá strana, pojď si ven. Mati, pojď. Pojď Dani, proti balonu, proti balonu. Pojď do hrej, Tomáry, pojď, neboj se to. Tak, dobře. A dej si. Střídej, pojď, střídej. Nahry, nevadí, pojď, zvedej se, já vím, že to máš, pojď ještě. Co to Patrik? Pravčo, pravčo, pojď, ještě to dáš. Dani, pojď dolů, Dani, pojď dolů. Pravčo, ještě ne, Pravčo, ještě ne. Dani, dobrý, odmah. Pravčo, za chvíli tam půjdeš, jo? Odchoď mu někdo. Samči, Pravčo, pojď si, pojď. Pravčo, pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď ještě. Na post vidě. Možná ty, Jož. Jož. Dobře. Dobře. Bravo. Super, Luki, perfektní. Sebo, Potry. Kopu veli. Pojď, pojď, na paráda. Bálint, gyere! Középen vagy, jó, az ágóban fel. Figyelj föl! Elparadtál. Dobře, Davčo, super! Patry, vidíš, on nám to berůň a láň to! A povíjte hátlý, bolobňa! Tildo, dobře, Smejku, pojďte dolů! Dobře, Tildo, tam dolů, to mám, já teď k vám! Bravo, Zolan, bravo! Pojď, Dani, do těla můžu! Pepo, skuzej, pre! Bravo, Zolan, jsi tam místo, bravo! Davčo, dobře! Vyci hráče, vyci, dívej se! Mati, podívej se, máš tady druhou stranu. Bendu, bolke zedný, lupu, globdát, kopu. Pojď do balonu.
Výborně na. Pojď. Bravo Bendu, bravo. Super od Bendu. Pojď Neva, Neva. Patrik, co jde? Bravo Ago. Čerka, to na hostu kapu. Igen, čak te vagy itt, aki hosszú kapu pára mehet. Super! Itt a Patrik! Patrik! Mati! Dani, pojď! Zalán! Patrik! Dobře, Mati, rozehraný. Dani, pojď, přijde ti bolo. Pojď, Avčo! Pojď, pojď! Ivan Bender! Bende, víc, vícta! Sami, dobrá nahrávka. Nem csak megáll, nem csak gól, Sami, super a gólok, super gól, passzol. Výborná akce, dej gól! Neboj se té pravé. Bravo, Bendo! Sami, neboj se jistě jít pravou. To má Bago! Nem baj, gyere vissza!
kapuja, szépen, fölé, fölé, fölé. Talán nem volt a földön a kapu, csak szépen beemelek kicsit. Gyere, bejön, Bendő! Same, hogy is ti, Dori, Same, oké. Pozad, pozad, pozad! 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 Nyugi, nyugi, jön a zsombi, jön a zsombi! Bravo, Patrik! Bravo! Hányi bájt, hogy tasztában jutottam a pályára? Jó! Zombi, mit beszéltünk meg? Akkor teszem le, ha tudom, hogy hova. Megint letetted, felfutottál vele, visszafordultál. Vagy is jön, hogy is jön. Szép, zsiva bizmeta. Vagy, Dávcsó, vívornyé. Vagy, Kuzsán, Kuzsán. Dobzse, Levi. Bravo, Patrik. Bravo, Zsinec. Bravo. Vagy, Kuzsán, Kuzsán, vívornyé. Ještě bolo. Zalá, ma vista, ma lado veste ste. Bravo to. Kipaj ho. Kipaj. Bravo. Berte si balón. Pošli ste tam 3, ale. Fijo, posuňte se. To vezmemu balón na. Pošli. Bravo! Jó volt a balós, de Bálint, jó te kortál. Muze Matija, dej si. Zalán. Nézze körbe! Mati, ty nerozehrávej! Mati, do brány! Davčo, věď si klidně! Pojď! Pil do proti míči! Jo, to vám! Patrik, jugalo! To vám! To je od Patrik! Pojď, důraz, Kildo! Bravo, Bár! A důraz! Pojď vám, dávej! Pojď vám, jo, to kortel, čo kýžit kýšel! Dobrá, super! Jde zolem! Jo, ne? Jo, jo! Smejte! Patrik, jo, to kýžit kýšel, jo, to kortel! Jo, to kýžit kýšel, jo, to kýžit dobrá, balíš! Svět! Bravo! Mati, výborně! Pojďme, kde? Pojďme! Mejku, pěkný nám, pěkný jsem zemřel. Pojď! Stávaj, vysa! Bravo! Činá, Josh! Mati! Bravo, Ago! Na moj kukot, super! Bravo, Bendo! Ego! Pojď ti jde vysa! Utáš, hátra, gyorsan, 9-es! Még! Pojď, rozdíjíte! Még, kapuj és a 9-es között! Kapuj és a 9-es között! Hogy? Megint mögé! Pojď! Bevonó! Pojď ide! Futáš, hogy van? Ne fuss át, hogy nem vagy rá! Nagyor! Pojď,
musí být konec, ne? Co? Začni dřív. Níž taky Balint. Balint, Jono Balint. To taky nechytí. Jono Balint, žombi. Pojď, předívej, Davčo, cukneme dozadu, Davi. Pojď, žombi. Pojď, Davčo. Teď to ukončí. Jobla, bod. Jobla. Písní konec. Jobla, bod. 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 Jobla, Ten. Dani, zvedej se, pojď. Bravo! Výborně! Levo, no Davčo, výborně! Výborně, Davide, sám to. Podívej. Pysný konec. Konec! Kde to dáte?